Tyhle, mechanik. A já hop. A oni žijou. Ops. A já, no jo. A oni, no ty debile, a já čus. A on, nechcípnu. A já, chcípni. A já, no ty debile, cože? Nech zabije tě teplo už. A já skáču. A on, teplo ne. Už. A já, no ty blbe, no tak čus. A on, chcípni. A já, ne. A on, no delta. Tohle bet. Podívej, dělám úplný hovno, jsem idiot. Pak najednou. Aaaaaah! Jo, idiot má kill. A zapneš učko? Prostě dělej idiota, když nevíš, co máš dělat, dělej idiota. Všichni podceňují idioty. Ty vole! Come on! Zvyšený Rengar, přesně tak. Oh, škoda, ten arrow. Aha, ten nebyl náš. Jdeme po tej Syndra, taky na kamině. Asi kučo, nevím. Leave me alone. Jak mi jdu? Surprise, motherfucker! What the fuck? Dík za heal. Movement speed, dobrý. Easy, otáčíme. Asi ne. Dělej, aby se mi vyresetoval extra damage. Jinak nevanshotnu tu Cassiopeu. Takže mám prostě holkám říkat vyhulíš mi péro rovnou. To je vulgární. Musíš to zaobalit, ale nějak drsně. Třeba... Vytrancuješ mi krocana? Jak kdyby tady to uhráváme úplně nějakou haluzí. Vůbec nevím jak... Ohohoho! Veselá kráva, ty vole! Veselá kráva jim prohraje teamfight. Aha, kočka se sama píše teďka. Píše prdelí, kočka. Já nevím, jestli to tam je dobře vidět. Ale můžete si teďka aktuálně povídat s kočkou. Ty vole, co to mám na hlavě? Péro na hlavě. Vy tam máte party, takovou už vám závidím. Víš, já si tady udělám vlastní. A je ty... Party skončeno. What? Kam jsem zmizel? Kde jsem to byl? Hej, viděli jste to někdo? Ty blicovi a Ramusovi. Hej, komentuj to japonsky, kámo. A, pomoc? My víme, kde je Ramus, že? Ramus Filmitore na Kringux na Ne, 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 ještě ne, ještě ne, ještě ne. A ne, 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 ne. Suvojna mechanics runner taktiku resne. A suvojna runner taktiku urtme do. O, snapy. To je fakt rakovina. Snapy. Sugoj run auto. Jak je dáváte mu ruku pryč?